Tradiční noviny Spektrum Rožnovska fungují od začátku roku v novém režimu. Vycházejí jako měsíčník a jejich součástí je příloha Kam za kulturou. Tiskovinu si lidé dříve museli platit, ale teď se zdarma dostává ke všem obyvatelům města a některých obcí v okolí. Při distribuci ale došlo k potížím, ty vydavatel i vedení radnice řeší. Víme, že při doručování obou letošních čísel došlo k problémům, které jsme ale nezpůsobili my. Intenzivně to řešíme s firmou, která roznos zajišťuje. Do schránek by noviny měly dostávat i lidé, kteří na nich mají samolepku, nevhazovat reklamní letáky. Doručovatel slíbil nápravu a Rožnovské noviny by měly doputovat do každé poštovní schránky. Cílem je, aby se informace o dění ve městě i plánech do budoucna dostaly ke každému. Vydávání i zpracování novin platí ze svého rozpočtu radnice. Pokud jsme se rozhodli, že chceme k občanům do schránek ze Spektrem, tak varianta je jasná, je o tom, že není možné za to platit, protože by to bylo jenom pro předplatitele. To znamená, zvážili jsme, že tahle varianta je vhodnější. Příjem z toho Spektra jako takový nebyl tak zásadní částkou. Spektrum Rožnovska vychází už 25 let. První číslo se ke čtenářům dostalo na začátku roku 1991. Čtete Spektrum Rožnovska? Ano, čtu. A co vás v něm zajímá nejvíc? Tak všechny zprávy z Rožnova. Tak celkově články, co se třeba týká dětí nebo takto. Novinky v Rožnově, které, co Rožnov chystá jako novinky. Sport, fotbal, všecko. Všecko prostě, ale jako politika. Spektrum Rožnovska vychází jednou měsíčně v nákladu téměř 8 000 kusů. Zdarma jej mají k dispozici obyvatelé Rožnova pod Radhoštěm a některých okolních obcí.